teďko taková něžnější část lekce baletu. Máme se na co těšit, protože lektorkou této částky je přímo Edita Broukelová. Takže to bude asi to takový hřeb skoro, zlatý střed, něco takového. Zlatý hřeb, ano. Říká se o baletu, že to je opravdu disciplína, která vyžaduje drill a neustále cvičení. Já jsem nikdy baletkou být nechtěla, nicméně vím o Editě Broukalové, že ta baletkou byla. Dokonce jsme tady na jednom ročníku akademie viděli, jak krásně baletila, jak se přeměnila v krásnou labuť. No ale my teďka uvidíme, jak to na takové lekci baletu chodí, protože vzadu jsou připravené malé baletky, které nám přijdou předvést, co všechno se už z baletu naučili. A kromě Edity Broukalové je vedou i jejich trenérky, tak se chop toho... Verča Grosová a Cindy Vodíková. Ano, to jsou dívky, které taky umí baletit a které spolu s paní Editou Broukalovou holky v baletu, no neříká se trénují, ale prostě učí, jak baletit, stát na špičkách, hezky držet těla a vychovávat v nich krásné baletky. Jsme připraveni? Tak holky, my se moc těšíme na vaši lekci baletu.
Tak to byly malé říčanské labutě. Dámy a pánové, až příště půjdete do Národního divadla na Labutí jezero, hledejte tam tváře těchto malých tanečnic a baletek. Myslím si, že je tam určitě najdete. Možná, že i jako prima balerína se tam některá objeví. Jsou opravdu kouzelné a báječné.